Jirko, já si tady samozřejmě s každým hraju, s každým hostem, a tak jsem si jednu hru přichystala i pro tebe. Víš, co to je Nyatamori? To bude něco japonského, ne? Ano, jdeš správnou cestou. No a já jsem si říkala, že bychom si dneska udělali takové báječné silvestrovské občerstvení a dali bychom si ho na speciálním táce. Fakt krásný, bude se ti líbit, uvidíš. No, tak už se nemůžu dočkat. Jirko, ingredience máme připravený, náš báječný silvestrovský podtác taky, co na něj říkáš? No čekal jsem větší talíř, no a ještě teda tohle je taková novinka pro mě, protože normálně ještě jsou takový prsatější talíře. No, tak každý má rád něco jiného. Takže my ho ozdobíme. Ano, Nyatamori, takže jak bys to jako profesionální kuchař nazdobil, řekni mi. Mám trošku strach z toho, že se talíř bude pohybovat. Prostě ty mi pomož s tím. Nemám ho pichat, nebo? Já bych potřeboval tebe právě, nebo máme tady ještě vidličku jednu, víš, že bys mi pomáhala. No takhle. Víš, takhle. Dobře. Já to takhle naberu a ty takový kuličky. Jo, takhle, kulička. A budeme to dávat tam, kde... To jsem potřeboval. No to je. Protože tadyhle v těch místech on evidentně tam to bude držet. No. Výborně. On jakýž takýž prsa má, takže to je docela výhoda. Tak. Napadlo mě, co kdybychom dali takhle jako krevetku tady ještě takhle na prsíčka, víš? Jo, ty prsíčka jsou nebezpečný, protože se pohybujou. Dobrá, ale já bych takhle to viděl spíš tady takhle, tyhle ty krevetky takhle. Jo, takhle dokola, viď? Víš, jako kolem toho... Tak prsíkem na to takhle. Budeme říkat pupek. Ano, pupek. Tak držíš to, jo? Držím, to, tak. A do pupíku bych dala olivku, co ty na to? No, tam se přímo hodí buď oliva, nebo narvem tam ten ananas celý. Myslíš, jo? Ne, to je malé bříško, dáme olivku. Aha. Takhle, není to sushi, ale víš, že to lidi opravdu dělají, veď? No, takhle ale oni tam vejdou dvě? V Japonsku, tak. Hele, tohle je dobrý, tohle to se mi líbilo. A když mi podáš ještě to rajčátko? Tam ještě jeden, on má totiž ty ňadra dvě. Počkej, ale máme tady ještě chlebíčky. No, ty dáme takhle. A teďka doufáme, že talíř se nebude pohybovat. Ještě mě napadlo banánek, víš, že bychom takhle... Honem. Takže dáme tady ten, no a tenhle. Já už jsem hladová, víš, už bych se zahryzla do toho, co? Ještě tady jeden bychom mohli dát. A rajčátko do pusy. Rajčátko, člověče, do pusy, já bych to viděl jinak, člověče. Co ukáž, kam bys ho dal? Toto rajčátko dáme, aby to bylo takhle jako hezky červený. A jo, takhle, no člověče, ale to je moc pěkný. A to ovoce bych dala teda takhle. Tohle děláš dobře a teďka bych to ještě vylepšil do pusy. Bych dal tohle, aby to je výborný. Celkový nádher. No to pohled, jo. Já si myslím, že hořčici na něj mazat nebudem, protože by to vypadalo víš jak. No jo, je to skvělý, děkuji. Ale zatím nejíme, jo, je to perfektní, ale zatím papáme jenom očima. No, hlavně, ať se moc nehejbe, že jo, talíř.